Dobré dopoledne, dámy a pánové. Já vám děkuji, že jste v tak hojném počtu dorazili sem do areálu České zemědělské univerzity. My vám dnes představíme novou aplikaci pro zemědělce, ale i širokou veřejnost Agropočasí. Dovolte mi, abych přivítal po mé levé ruce ministra zemědělství Zdeňka Nekulu. Dobrý, přeji hezký a sluný den. Dále ministra životního prostředí Petra Hladíka. Krásný dobrý jarní den. Vítám také na domácí půdě děkana Fakulty agrobiologie, potravinových a přírodních zdrojů České zemědělské univerzity Josefa Soukupa. Dobrý den a vítejte u nás. A vítám pochopitelně ředitele Českého hydrometeorologického ústavu Marka Rídra. Dobrý den a také vám přeju sluné počasí. Ještě představím tři hosty, kteří nebudou zde za řečnickým pultem, ale budou vám k dispozici pro případné dotazy po skončení briefingu. Za Český hydrometeorologický ústav je to Martin Možný, vedoucí oddělení biometeorologických aplikací, a Radek Tomšů, ředitel centrálního předpovědního pracoviště. Vidím, je tu mezi námi, jsou vám poté k dispozici. A za zemědělskou veřejnost vítám soukromého zemědělce Daniela Pitka. Poprosím pana ministra Nekulu. Dobrý den, dámy a pánové. Včera večer po 10. hodině, bylo to ve 22 hodin 24 minut, nastala jarní rovnodennost. To jenom na dokreslenou, že doopravdy už máme jaro a bohužel ještě to chvíli potrvá, kdy budeme mít příchod jara ne 21., ale 20. března. K jaru. Pro zemědělce období velmi náročné, a pokud se něco bedlivě sleduje u zemědělců, tak je to zejména počasí. Počasí, jestli bude slunce, jestli bude dostatek vláhy, v jakém pořadí a v jakém intervalu. Ale samozřejmě s jarem se pojí i některé nepříjemné věci, a to jsou jarní mrazíky a s tím související rizika, a to samozřejmě zemědělci rovněž bedlivě sledují, jaké budou teploty a jaké to počasí v nejbližších dnech a hodinách bude. A proto jsem velmi rád, že máme tady novou aplikaci Agropočasí, se kterou vás podrobně seznámí kolegové. Považuji pro náš obor tuto aplikaci jako velmi prospěšnou a jsem přesvědčený, že zemědělci tuto aplikaci velmi ocení. Pomůže totiž nejenom zemědělcům získávat, a zdůrazňuji zdarma, ty nejpřesnější a nejaktuálnější informace s využitím přímo Českým hydrometeorologickým ústavem, a díky tomu, že to nebudou data pouze z jednoho zdroje, tak půjde o data na nejvýš přesná. Všichni víme, že množství srážek a průběh teploty vzduchu ovlivňují výnosy zemědělských plodin. A pokud se tedy zemědělec díky aplikaci Agropočasí dozví, jaké to počasí bude v konkrétním místě, v konkrétním čase, tak podle toho on může upravit svoje hospodaření, může si naplánovat postupy a jednotlivé práce v rámci svého zemědělského podnikání. A tím vlastně zemědělec si zajistí lepší úrodu, lepší péči v zemědělství, ale i nejenom v těch polních pracech, ale i při práci s hospodářskými zvířaty. Tato aplikace a další moderní technologie se začínají prosazovat velice intenzivně v zemědělství a ukazují, že české zemědělství je velmi progresivní obor. Vzhledem k roli, jakou zemědělství a potravinářství mají v potravinovém zabezpečení, budou zejména v době klimatických změn, které právě prožíváme v těchto letech, budou tyto nové technologie a nové aplikace, jako je třeba Agropočasí, zcela nepostradatelné. Také proto podporujeme precizní zemědělství a díky jednomu z našich dotačních titulů umožníme českým zemědělcům, aby na precizní zemědělství mohli čerpat až 10 miliard korun, a to jak z národních, tak evropských peněz.
jsou určené například na pořízení většiny dostupných technologií, jako jsou zařízení využívající družicové systémy k automatickému řízení traktorů, polní roboty, systémy řízení postřikovačů, rozmetadla a secí stroje. Mohu zmínit i jiné obory v tomto směru, to ale není na pořadu této tiskové konference. Chtěl jsem tím jen ilustrovat, že moderním technologiím v zemědělství patří i agropočasí a přikládám tomu velkou váhu. Protože čím více přesných a přesnějších vstupních dat budou stroje a zařízení mít, tím šetrněji mohou zemědělci hospodařit na svých polích, snižovat například používání pesticidů, umělých hnojiv a podobně, a tím dosáhnout nejenom, že budeme mít stabilní či vyšší hektarové výnosy, ale ty zemědělské komunity a následně potraviny budou zdravější. Na závěr mi dovolte, abych poděkoval všem z Českého hydrometeorologického ústavu. Chtěl bych poděkovat i České zemědělské univerzitě. A jsem velmi rád, že pracovníci našeho ministerstva zemědělství ve spolupráci s Ministerstvem životního prostředí se podíleli na vzniku toho nového portálu Agropočasí. A stejně bych chtěl poděkovat i partnerovi tohoto projektu, Agrární komoře, a samozřejmě bych chtěl i zdůraznit Asociaci soukromého zemědělství, protože v podstatě tuto aplikaci na sobě, takzvaně bych mohl říct směrem k panu Pítkovi, i testují. Takže děkuji i Asociaci soukromého zemědělství. Děkuji za pozornost. Tak dámy a pánové, krásné, dobré dopoledne ještě vám všem. Klima se v Česku opravdu mění a potřebujeme na to zareagovat jak lidé z odborné veřejnosti, tak především ti, kteří v naší krajině hospodaří, co jsou zemědělci, zemědělští hospodáři. A proto, aby své hospodaření opravdu dokázali dělat precizně, dělat přesně, věděli a znali ty data, tak tomu potřebují informace. Český hydrometeorologický ústav má naprosto unikátní paletu informací a dat, který teď prostřednictvím aplikace Agropočasí dokáže zveřejnit a dokáže přinést nejenom zemědělské veřejnosti, ale také lidem, jako jsou třeba zahrádkáři, informace o tom, jaký bude výhled počasí. Nejenom v tom výhledu, jaká bude teplota, jaká bude předpokládané srážky, jaká je půdní vlhkost v 5-10 cm, ale také jaká bude rychlost větru. To jsou vše parametry, které ovlivňují to, jakým způsobem jednotlivý zemědělský hospodář v té dané krajině může hospodařit, tak, aby to dávalo smysl. Tak, aby to dávalo smysl pro zemědělskou prvovýrobu a tak, aby to dávalo smysl pro přírodu a krajinu. Možná to znáte každý z vás, že jste jeli někde krajinou a pole se vláčilo nebo selo při nějakém třeba rychlejším větru a zároveň ty odnesy zemědělské půdy mohly být třeba 100 metrů daleko. To jsou konkrétní příklady, které umožní zemědělcům na konkrétní jeden katastr predikovat to, jaký mají zvolit technologický postup. Ne samozřejmě vzhledem k rychlosti techniky, k tomu, jakým způsobem se hospodaří v krajině, tak ten jeden zemědělský hospodář má ty polnosti třeba na 5-10 katastrech. A když na jednom katastru prší o 10-15 km vedle, může být bezvětří a nepadne tam ani katka za celý den. To znamená, to jsou konkrétní aplikace, které můžou ulehčovat práci jak zemědělcům, tak samozřejmě přinášet to, aby se v krajině a v přírodě hospodařilo šetrně. Díky moc a díky především Českému hydrometeorologickému ústavu, odborným pracovníkům univerzity, vědeckým pracovníkům za to, že ty data, která mají a mají je opravdu ve špičkové kvalitě,
tak dokáží zhmotnit do té konkrétní velmi jednoduché a uživatelsky přívětivé aplikace Agropočasí. Díky moc. Já také děkuji a požádám pana děkana. Že vážení pánové ministři, vážené dámy, vážení pánové, je nám velkou ctí, že jste dorazili v tak hojném počtu a zvláště nám ctí možnost přivítat dva ministry na půdě České zemědělské univerzity. Dva ministři se normálně sejdou ve Strakovce nebo se sejdou v parlamentu a nyní také na půdě České zemědělské univerzity. Takže máme z toho velikou radost a zvláště proto, že jde o tyto dva resorty, které jsou pro nás, pro lidský život, stěžejní, protože chceme žít ve zdravém prostředí, dýchat tedy čerstvý vzduch a chceme mít za dobré ceny dostatek potravin a zdravých potravin. Takže zcela určitě komunikace mezi ministerství těchto resortů a i mezi námi vědeckou obcí a institucemi výzkumnými, jako je Hydrometeorologický ústav, do budoucna pro udržitelnost a resilienci zemědělství, ale i celé společnosti, bude důležitá. Já prožívám takovou trochu satisfakci. Měli bychom si možná uvědomit, že před dvěma roky by se takováhle konference tisková možná ani neodehrávala. Teprve v posledních dvou letech jsme si začali uvědomovat, jak důležité vlastně ty potraviny pro nás jsou a začala se tedy skloňovat témata potravinová bezpečnost, dostupnost potravin, cena potravin, drahota a tak dále. Takže myslím, že to je dobře takto přemýšlet, protože, jak už jsem zmínil, to prostředí potřebujeme k dennodennímu životu a zrovna tak potraviny dokonce třikrát a někdo možná i víckrát. Takže to téma je znějící, rezonující a jsme rádi, že jako fakulta a Česká zemědělská univerzita tady můžeme přispět jednak k výchově odborníků pro tyto oblasti, jak zemědělství, tak i prostředí, protože my jako fakulta agrobiologie potravinových a přírodních zdrojů vidíte, že máme ten záběr velmi široký od té půdy, počasí až přes tu výrobu zemědělské produkce a pak také až ta špička to zpracování. Takže tím vás také zvu potom na ochutnávku. Kromě těch rajčat je všechno naše produkce, čili snažíme se dělat absolventy, kteří budou schopni vnímat veškeré tyto aspekty, které souvisejí s produkcí potravin zdravých a všem lidem dostupných. No a abych se dostal k té aplikaci, velmi důležitá věc nyní. Těch aplikací je skutečně hodně, čím se tato liší. Ono už to tady bylo zmíněno, že si každý dokáže dohledat to své místo až na jednu obec, na jednotlivé katastrální území a tam se dostat tedy k těm datům, která potřebuje konkrétně pro svá operativní rozhodování, ale jsou tam také ještě data historická, čili každý si může udělat i obrázek, co bylo před 20 lety a co je nyní, kam se posouvají teploty, kam se posouvají strážky a obě tato ministerstva musí tyto záležitosti dneska řešit, protože je nesporné, že klimatická změna dneska probíhá a záležitost, jak ji budeme řešit, můžeme tedy činit nějaká opatření, kterým se tedy říká mitigační, jak bránit dalšímu tedy nárůstu těm výkyvům. Zrovna se tyto záležitosti řeší, především spočívají v omezení spotřeby energií, produkci skleníkových plynů, což se řešilo zrovna minulý týden, metan, oxid uhličitý a další. A samozřejmě taky ta opatření adaptační, co už s tím dělat. A to je záležitost vlastně této aplikace, to je záležitost i zemědělských postupů, lepších postupů pro zpracování půdy, struktury plodin, lepší využívání krajiny, udržení vody v krajině a dalších věcí. Čili vidíte, jak je to všechno komplexní záležitost a já tady chci poděkovat tedy závěrem Hydrometeorologickému ústavu, který byl tak ochoten, že otevřel vlastně svoje data a i modely, které tedy vlastní, disponuje jimi, včetně odborníků, kteří s nimi nakládají a také našemu týmu na Fakultě agrobiologie potravinových a přírodních zdrojů pod vedením pana doktora Tyrkota, pana doktora Možného a docentky Potopové zejména, kteří se podíleli na té aplikaci a uvedli v život tyto webové stránky a ještě nesmím zapomenout pana doktora Opatrného nebo inženýra Opatrného, tedy z našeho propagačního oddělení. Takže tato aplikace je dneska živá a co chci říct si na závěr, nežádali jsme od nikoho žádné extra peníze, čili je to takový malý dárek zemědělcům, malý dárek vám, veřejnosti. Není to jen pro zemědělce, každý z vás si tu aplikaci na víkend otevřete a podívejte se, jaké místě, kam chcete jet, jaké bude počasí. A
dostupností těchto dat a softwaru, který jsme vytvořili, tedy z našich zdrojů, vznikla tato aplikace, kterou chceme i nadále rozvíjet. Takže ještě jednou chci všem poděkovat, všem zúčastněným, vám všem, že jste přišli a těším se, že se budeme i nadále setkávat při podobných akcích. Děkuji za pozornost. Já také děkuji. A to zřejmě nejdůležitější a určitě nejdetalnější slovo požádal pana ředitele Richtera. Zároveň ho poprosím, aby šel trochu blíž k mikrofonům, aby se ty důležité informace dostaly v dobré kvalitě. Dobrý den, dámy a pánové, musím říct, že jste mě překvapil, že jako bych měl být nejdůležitější. To rozhodně nejsem a nemám ty ambice, to bych chtěl předeslat. Chtěl bych taky říct, že je těžký pronést něco moudrýho, protože všechny moudré věci, které měly zaznít, už tady dneska zazněly. Každopádně já bych se chtěl připojit k poděkování kolegyním a kolegům, kteří se na té aplikaci a na tom vývoji té aplikace podíleli a strávili na tom spoustu času. Takže za to jim děkuji. Stejně tak děkuji i zemědělcům, kteří přišli s tou poptávkou, že by něco takového potřebovali, protože naším cílem je, že chceme zlepšovat kvalitu života v České republice, chceme přispívat tomu jako Český hydrometeorologický ústav a nedílnou součástí kvality života v České republice je samozřejmě zemědělství a produkce potravin a všichni lidé, kteří jsou okolo nás, takže věřím, že tato aplikace pomůže zvýšit kvalitu života alespoň někomu. K té aplikaci samotné je to tak, že ty předpovědi jsou k dispozici v rozlišení katastrů, což je velmi vysoké rozlišení, což standardně nedáváme a neděláme takové rozlišení předpovědí. Standardně to děláme v rozlišení 2,4x2,4 km. Tady v této aplikaci je to zhruba kilometrová síť, takže vlastně ta předpověď je možná na jednotlivé katastry obcí, což je hrozně důležité a právě potom ty zemědělci volali a my jsme se jim snažili vyjít vstříc. Co se týká změn toho, co se děje okolo nás, tak víte, že teď právě probíhá IPPC a syntetická zpráva na závěr a hodnocení toho, jak vlastně to bude se scénáři vývoje klimatu a jak se to bude dál vyvíjet. Já pořád doufám, že ta špetka optimismu, která se v té zprávě hodnotící dá najít, bude nakonec jaksi naplněna, stejně jako se to povedlo třeba s freony a s látkami poškozující ozónovou vrstvu. O tom dneska už se vůbec nemluví, ale stejně tak lidstvo zabralo, tak věřím, že zabere i u produkce skleníkových plynů, ale k tomu určitě nepomůže tato aplikace, i když by částečně mohla díky tomu, že zemědělci budou vyjíždět na ta pole pouze tehdy, pokud budou mít dobrou předpověď a ta předpověď se naplní. Takže já vám děkuji a jsem vám k dispozici pro vaše otázky. Já také děkuji a jak již zazněl, nyní je prostor pro vaše dotazy. Mladá fronta dnes. Dobrý den, Honzo Drahoda. Já bych se nejdřív chtěl zeptat na to, do jaké hloubky budou ta historická data a s jakým rozlišením. Jestli to bude teda na ty 24 km, já jsem je tam teď ještě nenašel, případně co v rámci historických dat tam všechno bude, protože to ještě to nedávna Český hydrometeorologický úřad mě vlastně jako placenou službu vydává těch informací. Děkuji. Chtěl bych říct, že veškerá historická data, verifikovaná, autorizovaná, jsou volně dostupná v rámci otevřených dat široké veřejnosti. Takže a jsou v tuto chvíli k dispozici i na našich webových stránkách Českého hydrometeorologického ústavu. Možná bych měl zmínit, že pracujeme na tom, že by měla teď vznikat nová verze našeho portálu tak, aby byla uživatelsky přívětivá a odpovídala standardům doby, ve které žijeme. Takže to je jedna věc. Co se týká těch historických dat, ono je to, ta aplikace samotná není primárně určena k tomu, aby byla prohlížečkou historických dat. Ta aplikace samotná je určena k tomu, aby ten zemědělec měl možnost se podívat na to, jaké byly podmínky v posledních 10 dnech, v posledních 2 měsících, jak to bylo s teplotou půdy, jak to bylo se slunečním svitem a s dalšími věcmi, které mohou a mají vliv na produkci jeho ne primární produkce, to je něco jiného, to je fotosyntéza, ale na jeho produkci, tak. Takže odpověděl jsem vám na tu otázku, pane Drahoráde. Do ty datotáky pádem se získají v ČHMU a tady skrz to. Ano, ano.
Děkuji, další otázka. Jsem se chtěl zeptat, jestli se tam plánuje v rámci toho rozlišení srážek ještě nějaké zpřesňování na jednotlivý denní doby, aby si, když se člověk teda podívá, jestli mu bude přes víkend pršet, tak aby zjistil, jestli bude rán, povene, nebo někdy jindy. My zase nechceme, aby ta aplikace byla příliš komplexní, příliš komplikovaná, příliš široká. To znamená, rozložení srážek v průběhu dne se můžete podívat do aplikace ČHMU, kde vlastně máte geolokaci, si zjistíte, v jaké oblasti nebo poloze jste a můžete se podívat na rozložení srážek. Ale ne, není ten výpočet dělán právě s tou přesností toho rozlišení kilometr na kilometr, ale je to děláno v tom rozlišení 2,4×2,4 km. Děkuji. Tam se ještě má ještě někdo otázku. Pokud ne, tak vám děkuji. S mnohými z vás se uvidíme odpoledne u nás na Ministerstvu zemědělství. S vámi ostatními se budu těšit třeba zde zase na České zemědělské univerzitě. Děkujeme. Díky.